Takže začneme. Good morning. Dobré ráno. These are the committed coaches. Tohle jsou ty oddaní koučové. Okay. What I want to do today, we do it a little differently. To, co chci dneska dělat, uděláme trošku I want jinak. to spend a little time at first having you talk with each other about a topic that's very important. Chtěl bych začít tím, že se budete bavit sami mezi sebou o tématu, které je velmi důležité. And today what I'm going to do at first anyway is actually stick to the outline, work off the outline. Takže to, co chci dneska udělat jako první, je trošku to nastínit. Coaching effectiveness, being a good coach. Znamená efektivita kouče, účelnost kouče, to, jak být dobrý kouč. And I think one of the first questions is, why do you coach? Myslím si, že první otázka, která je proč být koučem. What do you love about coaching? Co se vám líbí na koučování, co milujete na koučování. If you were told you had 3 months left to live, would you spend some of the time coaching? Kdyby vám někdo řekl, že vám zbývají 3 měsíce života, strávili byste nějakou část z těchto 3 měsíců koučováním. Not all the time. Ne všechny celý 3 měsíce, ale What I want you to do is I'd like you to break up 3 to a group. 3 to a group. And I want you to talk about what you love about coaching. And will one person write down a list of the things why you love coaching? chtěl bych, abyste udělali skupinu po 3 a jeden z vás z těch 3 napsal to, co se vám líbí na koučování. About 5 minutes. Talk. Máte na to 5 minut, můžete mluvit. Takže otázka je, o které jsme mluvili, proč koučujete. Jedna věc, se kterou jste přišli, naše skupina. Relax. Good. Next, let's come over here. Sharing information. Good. Okay. Can't play himself, so now he can be into the game as a coach and share his love for the game with others. Maybe if he's right, you can translate that. Next group. Okay, to learn from the players, to get better. Did we learn to get better? Učíme se i od dětí. One of the things the heart surgeon
Jedna z věcí, o kterých mluvili ty operatéři srdce, is always getting better. je vždycky se zlepšovat. And I think with top level athletes, top level performers in any field, Sportovci, vynikající sportovci v jakémkoliv druhu sportu. it's about getting better. Je to vždycky o tom, aby se zlepšovali. Never want to get better all the time. Yes. Vždycky se chtějí zlepšovat. Another group. Another group. Like to win, winning. Yes, that's one of the reasons we coach. We like to win. Jedna z věcí, proč kaučujeme, je, že protože chceme vyhrávat. Yeah, nothing wrong with that. Next group. Adrenalina vzrušení a potom taková touha po řízení kolektivu. Vzrušení však ne. Desire to win. Be a leader. Great. Good. Good. Next group. Were you guys, did you come up with anything? Probably. Další skupina přišla s nějakým dalším bodem. Okay. How about in back? Did you guys come up with anything in back? Co tam vzadu? Máte nějaký bod? Další už asi ne, tady všechny dohromady. Okay. Anything else that your group talked about? Okay. První je baseball jako takový. Okay. Potom jsou to peníze, Okay. rozhovory s novináři, popularita, stadiony, šatny a zázemí, vlastní řidič, práce s inteligentními lidmi, klidné prostředí, volné víkendy a potom v neposlední řadě je to poskakování soupeřovi z kauče. That's great. Okay. It's important to know why you do what you do. Je velice důležité, abyste věděli, proč děláte, co děláte. Because when you know why you're doing what you're doing, it helps you deal with the difficulties that come up. Protože jakmile víte, proč děláte to, co děláte, tak to vám pomáhá vyrovnat se s potížemi, které vám navstanou. Another thing up here that many of you in our conversations in small groups when we've talked, it's not up here. Mnozí z vás v rozhovorech, které jsme měli, zmínili věc, která tady zatím není. Is that you care about young people. Je to, že se staráte o mladé lidi. And you make a difference in their lives. A vlastně děláte určitou změnu v jejich životě. Especially when you're working with a young person between the ages of 13 and 18. Zvlášť když máte co dočinění s mladými lidmi ve věku mezi 13 a 18 lety. Because at that age the parents are not always too smart. Protože v tomhle věku rodiče zpravidla nebývají příliš chytří. The kids will listen to you more than their parents sometimes. To dítě potom poslouchá daleko víc vás, než vlastní rodiče. You have a very special role. Máte velmi speciální úlohu. I can't emphasize that enough. Nemyslím si, že bych dokázal tohle dostatečně zdůraznit. Now, on the handout that I gave you, V těch příručkách v tom programu, který máte, it has questions. tam jsou otázky pro vás. Strana 34. To look at. Byl bych rád, kdybyste se na ně podívali. The questions are, what do you enjoy
about the game? První otázka je, co se vám líbí na hře, co v té hře si užíváte. Offense, defense, Obrana, útok, arguing, hádání se, winning, vyhrávání. the game. Jo, co se vám líbí na té hře. And then the second question is, if this was it, why? Really getting you to look at that. What attitude displayed by other great coaches do you admire? Who are some of your coaches' role models? To znamená, otázka číslo 3 potom je, jaký přístup, který vyjadřují ostatní kaučové, vám imponuje nejvíc. Jo? Který kauč je váš vlastně takový idol, takový model. These don't have to be baseball coaches. Great soccer, ice hockey coaches. To nemusí být nutně baseballoví trenéři, můžou to být trenéři fotbalu, hokeje, čehokoliv. What makes you feel that way about that coach? Proč se cítíte takhle, nebo proč se vám tenhle kauč líbí? Take some time, look at these questions, write some things down for yourself. Podívejte se na ty otázky, vemte si nějaký čas na to a udělejte si pár poznámek jako odpovědi na tyhle otázky. The second page is on looking at last season coaching. Last year when you coached. Ta další stránka 35 je vlastně taková zpětná vazba. Podívejte se na ní z perspektivy loňského roku, minulé sezóny. I want you to think about this. Last season when you coached, what was one thing you learned that you're going to be a better coach this season? Chci, abyste se na to podívali z tohoto pohledu. Minulý rok, minulou sezónu jste kaučovali, která byla ta jedna věc, kterou jste se naučili, která z vás udělá letos lepšího kauče. Jestliže jste se nic nenaučili, pak se nezlepšíte. Pak jste se ani nezlepšili. One thing you enjoyed last year. Back to things you enjoyed. Když potom se na to podíváte, tak která byla ta jedna věc, kterou jste si loni užili, která se vám líbila? You want to make sure that the things you enjoy in coaching, you're doing that each day. Musíte si být jistí, že ta věc, která se vám líbila v kaučování, že ji budete dělat dál. Because there's a lot of things about coaching that are a pain in the ass. Ale je spousta věcí kolem kaučování, které jsou v podstatě velmi nepříjemné. So make sure each day you're doing one thing you enjoy. To znamená, musíte si být jistí, že každý den děláte aspoň jednu věc, která se vám líbí. Next question is, what were some things you learned about the mental game last season? Další otázka je, která byla ta věc, kterou jste se naučili ohledně mentální hry, psychické hry pro tuto sezónu. As I said earlier, you are already doing a lot of the things I talk about with the mental game. Jak už jsem se zmínil dřív, už děláte spoustu věcí ohledně té mentální hry. And what I've done is provide you with a structure or framework. A to, co já jsem udělal, jenom je, že jsem vám nastínil strukturu nebo dal určitý rámec. Next question. What's your greatest strength as a coach? Další otázka je, co je vaše nejsilnější stránka jako kauče. Byl bych rád, abyste se nad tímhle opravdu zamysleli. Make sure each practice you use that strength. Měli byste si se ujistit, že při každém tréninku využíváte téhle silné stránky. Very important. Je to velmi důležité. Okay, next question. We're going to
break into, I want you three in a group to talk about this. Zase chci, abyste se rozdělili po třech do skupiny a chci, abyste prodiskutovali tohle. What are some of the difficulties or problems, or we use the term stressors? What are the hassles, difficulties? Chci, abyste prodiskutovali, jaké jsou problémy nebo stresující faktory. Like getting players to come on a regular basis, like the parents. Například to, jak přinutit hráče, aby chodili včas, nebo jak se dorovnávat s rodiči, Like funding. nebo získávání peněz. What are some of the hassles, difficulties, okay? Jaký jsou vlastně ty vaše problémy? Three to a group. I want you just for 5 minutes. 5 minut, 3 lidi ve skupině, abyste mluvili o těch výzvách, o těch problémech. Takže teď byste měli říct, jaký jsou ty problémy, které máte jako kaučové. Getting people, attendance. So one thing you have to do is you have to be a promoter. Jedna z věcí, které musíte dělat, je být promotér. Musíte donutit ty lidi, aby chodili na tréninky. Okay? Another thing. Field conditions. Okay? Parents' interest. Next group. Každoroční vlastní motivace. To se zvědavě další. Nejsou to vnější podmínky, ale vnitřní. Třeba. Když ty si radíme všeho dosáhnout, tak bys to měl přenechat mladší. Okay? Great. Down the end. Taky těžká spolupráce s rodiči. Opravdu asi odpovědště dětí, nebo nevím. Není tam podpora těch dětí. Děti zajímají velké, ale naopak rodiče mluví. A finance. Chránění se financí. Parents, like we talked about last night. Okay? Next. Já mám problém sám se sebou. Já mám problém s tím, že mám velký nároky a ty lidi odrazují. Ne players, všichni, asistenti, hráči, rodiče. Good. Já si myslím, že problém, aspoň pro mě je problém mentalita lidí, každý jiný a je potřeba se s tím nějak srovnat a dát to dohromady. Okay? Players showing up late. Výbor má schránění peněz a pozdní příchod na tréninky. And then leaving early. No. Okay?
oči mají taky hodně problémů. Nevím, jaký teda. Any other things that your group got into in talking? Další věci. Já jsem chtěl, že mám problém velký, jakože jsem jako trenér a sklouzávám k tomu, že jsou vlastně najednou jejich kamarád. There's a problem that he's their coach, but at the same time he's like a friend. Friend. Finding that balance between coach and friend. Excellent. Yes. Yes. Because a lot of your time coaching, you're counseling. Protože ve spoustě případů, kdy jste coach, tak vlastně něco zakazujete. Jo, takže jste i jejich poradce. As a coach, you do many things. Jako coach děláte spoustu věcí. That becomes apparent just from all the things you have up here. Jo, v podstatě to vychází i z těchto věcí, které jsou tady. Fundraising, Získávání peněz, taking care of the field, staráte se o hřiště, promotion, getting people to come to the game, získáváte nebo nutíte lidi, aby přicházeli na zápasy, parents, musíte jednat s rodiči, teaching, učíte, the different styles that people learn. učíte různé ty styly, nebo jsou to ty různé styly, které se lidi učí. Okay, let me ask you this. Chtěl bych se vás zeptat na tohle. I need 20 seconds of attention. Potřebuji 20 vteřin pozornosti. Ready? Připraveni? Set, Připravte pozor. go. Teď. Each of you Každý z vás is doing something different right now to pay attention. dělá něco jiného, když dává pozor. Some of you are watching me. Někteří z vás se na mě dívají. Some of you are listening. Někteří poslouchají. Some of you are thinking about what I'm saying. Někteří přemýšlí o tom, co říká. They are all different styles. Je spousta různých stylů. When we teach, we have to learn the learner's style. Když učíme, musíme se naučit styl toho našeho posluchače. That's 20 seconds. To je 20 vteřin. What did you do to concentrate for 20 seconds? Co jsi dělal, aby si se koncentroval 20 vteřin? Okay? So you heard Že poslouchal and he wrote. a psal. All weekend he writes. Jo, celý víkend vlastně píše. If I don't write, I can't stay attentive. Pokud si nepíšu, nemůžu zůstat v pozornosti. Some of you don't write anything. Někteří z vás si nepíšou nic. Everyone is different in how they learn. Každý z nás je jiný v tom, jak se učíme. Okay? How about for you? Co ty? Sometimes he writes, but most of the time he's relaxing and concentrating on what you're saying. Relaxing. Making sure he's relaxed so he hears. Jo, ujišťuje se, že se uvolní, aby slyšel. Okay? What did you do for 20 seconds? Co si dělal ty 20 vteřin? Looking at you, listening, and trying to think what you are So saying. you did all of them. Okay? Yeah. When you look, what did you look at? Když se zdíval, na co se zdíval? Yeah, he was looking at you. Okay? Any point in particular? Nějaký bod. How many of you were looking at my lips? Kolik z vás se mi dívalo na ty? How many of you were looking at my nose? Big nose. Kolik z vás se mi dívalo na můj velký nos? Okay? Eyes. Do očí. Yeah, interesting. Interesting. Body. Na tělo. Being Italian. Okay? Different ways. Jsou různý způsoby. When we teach, some people are visual learners. They look, they see, they learn. Když učíme, některý lidi se učí vizuálně, to znamená, když to vidí, tak se to učí. Some people you have to touch them
U některých lidí se jich musíte dotknout, musíte je provést. Some people you can explain. Některým lidem to stačí vysvětlit. It's different. Je to různý. Just if you do that 20-second exercise that we did with your team. Stačí udělat tohle 120 vteřinový cvičení, které jsme dělali se svým týmem. You can quickly find out who are the listeners and who are the visual people. Velmi rychle tak zjistíte, kdo jsou ty posluchači a kdo jsou ti, kteří se učí pohledem, vizualizací. Very quickly you can learn. To zjistíte velmi rychle. And you want to make sure if the person's visual that you're giving them visual cues. Takže byste měli si být jistí, že pokud jsou to ty lidi, kteří se učí vizuálně, takže jim dáváte vizuální nápovědu, vizuální pomůcky. And if they're listeners, talk with them, talk them through it. A pokud jsou to ty posluchači, tak s nimi zase musíte mluvit. We have some players in the United States Ve Spojených státech máme některé hráče, that have problems with learning. kteří mají problémy s učením. They cannot sit and learn. Nedokážou prostě sedět a učit se. But if they stand up and they move a little bit as you're talking about something, Ale jestliže se postaví a trošku se pohybují, když vy mluvíte, they get it much quicker. pak to pochopí mnohem rychleji. You can talk about fielding a ground ball, Můžete mluvit o sbírání míčů po zemi, and if the player can move a little bit, for some they really get it. a jestliže ten hráč se může trošku pohybovat u toho, pak to pochopí. One football coach, American football, Jeden coach amerického fotbalu, when he meets with his team, he has 10 players in backs that stand in the back of the room. Když mluví se svým týmem, potřebuje něco vysvětlit, má 10 hráčů, který stojí vzadu v té místnosti. And when he's going over stuff on the board, A když prochází věci, které jsou na tabuli, some guys sit některý z těch hráčů sedí and they can learn. a ty se to můžou naučit. The guys in the back of the room, Ty, kteří stojí vzadu and they move. a pohybují se. Pete Carroll. Here's the Jet, learning disability guys. They're coming. Get them up. Jo, jsou to hráči s poruchou učení. Different styles. And I think this is one of the things when you're teaching that's very, very important. Jsou to prostě různé styly a myslím si, že využijete ve svém učení, je to velmi důležité. Because I think one thing you love about coaching Protože myslím si, že jedna z věcí, kterou máte rádi na kaučování, is teaching. je učení. And when the kid gets it, A když to dítě pochopí, they're satisfied. oni jsou spokojení, You're satisfied. vy jste spokojení And it helps you win. a pomůže vám to vyhrát. Very important. Very important. The other thing I would say, Další věc, kterou bych chtěl říct, it's the question about motivation for coaching. je motivace pro kaučování. If you're having a hard time getting motivated, Jestliže máte těžkosti s tím, jak se motivovat, do something else. dělejte něco jiného. Because you can use your coaching skills in many different jobs. Protože svoje kaučovské dovednosti můžete využít ve spoustě jiných prací. With these things that are pressures here, S těma věcma, které tady vlastně jsou, vytvářejí určitý tlak, what do you have control of and what don't you have control of? co můžete ovládat a co nemůžete ovládat. In the United States, A ve Spojených státech, and I talked about this a little bit last night with the youth group coaches, and I'll just talk about it briefly now. O tom jsem se trochu zmínil včera, když jsme měli ty kauče mládeže a teď se o tom zmíním zase v krátkosti. You've got to have a parents' meeting at the beginning of the season Musíte na začátku sezóny udělat schůzku s rodiči. to talk to the parents
about what your philosophy is, what the goal of the program is, and how you coach. Musíte jim vysvětlit, jaká je vaše filozofie, jaká je, co se očekává od toho vašeho programu a jakým způsobem koučujete. And the more you can explain this to the parents, A čím víc se vám tohle podaří vysvětlit rodičům, in terms of what your role is and what their role is. V pohledu tom, jaká je vaše úloha a jaká je jejich úloha. Because many of the parents want to help, they just don't know what to do. Protože spousta rodičů vám chce pomoct a jenom prostě neví, co mají dělat. And if you can have a meeting when you can clarify that. A jestliže můžete pořádat schůzku, kde si tohle můžete vysvětlit, It can relieve a lot of problems later. může vám to pomoct uvolnit nebo zbavit se spousty problémů, které by nastaly později. For example, Například, if a player misses practice, jestliže dítě nepřijde na trénink and they keep missing practice, a nechodí vám, but they come to the games, ale přichází na zápasy, are you going to have them not play because they missed practice? necháte ho sedět, protože nechodí na tréninky. Some of you don't have enough players. Některý z vás nemáte dostatek hráčů. But if you do, you have to make that clear with the parents. Ale jestliže máte, nebo jestliže ho necháte sedět, musíte to vysvětlit těm rodičům. Is that enough of an example here? Okay. All right. And then you may lose a game because that kid doesn't play. No, potom může dojít k tomu, že vlastně prohrajete zápas, protože tohle dítě zrovna nehrálo. Because usually they're the good kids. Protože většinou ty, co nechodí na tréninky, jsou dobří. And you have to let the parents know that's your philosophy. A vy musíte vlastně těm rodičům dát vědět, nebo seznámit se svou filozofií. Is it more, I don't know if this is going to come across. Let me know. As a coach, is it more, let me explain it to you first. Is it more important to play well and lose, or play poorly and win? Jako kauče vás zajímá víc, jestli budete hrát dobře a prohrajete, nebo budete hrát špatně a vyhrajete. Je to otázka, zajímá vás víc hrát dobře a prohrát, je to vás přitažlivější, nebo je pro vás lepší hrát špatně a vyhrát? Depends on the game. What match is it? I wanna win every time. Check vždycky vyhrát. Win every time. Okay? Hrát dobře a vyhrát. Play well and win. Play well and win. Okay. A hrát dobře, protože si prohrál, když hrál dobře, tak ten co bude vlastně lepší. Play well, because if I lose playing well, the one who beat me must have played better. Okay? That's a question in your coaching philosophy that you have to come to terms with. To je otázka ve vaší kaučovské filozofii, se kterou se vlastně musíte nějakým způsobem vyrovnat. Because if it's just about winning, then people have to know that. Protože jestli je to jenom otázka vítězství, pak ty lidi to musí vědět. Because the difficulty is, I can tell you right now, I can tell you how to win every game this season. Protože je tady určitě problém, ale já vám můžu říct, jak vyhrát každý zápas tuhle sezónu. I will tell you right now how to do it. Řeknu vám, teď vám řeknu, jak to udělat. Okay? All right, Jimmy. Here's Jimmy with, he's got the Colorado Rockies, and here's how we're going to get Jimmy's minor league team to win every game. A tady je Jimmyho tým, minor league, a tohle způsob, jak vyhrajou každý zápas. Okay, you ready? Here we go. Jste připraveni? Don't tell everybody, not everybody's gonna win. I tell you how I'm going to help Jimmy do it. Takže jenom vám poradíme, jak Jimmy vyhraje každý zápas. It's about winning. Je to jenom o vítězství. We want Jimmy's professional guys to win.
Chceme, aby Jimmyho profíci vyhráli. So what we're going to do, Takže co budeme dělat? we're going to Colorado Rockies, Vezmeme Colorado Rockies, all their minor league teams throughout the organization, všechny ty týmy minor league v celé té and we're organizaci going to play the local 10-year-olds. a budeme hrát proti 10letým. We're going to kick their ass. A těm nakupneme prdel. Play terrible teams. Budeme hrát se špatnýma, hrajte se špatnýma týmama, vyhrávajte, budete být no-hittery. You do not want to win. Nechcete vyhrávat. You want to win against teams that are good. Chcete vyhrávat proti týmům, kteří jsou dobrý. Let's talk about that. If you're going to play against teams that are good, A o tomhle si promluvme. Jestli budete hrát s týmama, který jsou dobrý, you're going to get some losses. budete mít určitý prohry. Look at your own lives. When do you learn the most? Podívejte se na vlastní zklamání nebo na vlastní chyby, kdy jste se naučili nejvíc. When we go through the tough times. Když jsme procházeli těžkýma dobama. I think we learn more from losing than winning. Myslím si, že daleko více naučíme z prohry než z vítězství. And that's one of the beautiful things sport teaches us. A to je jedna z těch nádherných věcí, které nás sport učí. So I don't really think it's just winning. Takže nemyslím si, že by to bylo jenom o vítězství. You can do that. But you want to win against good teams. Můžete vyhrávat, ale chcete vyhrávat proti dobrým týmům. Something to think about. Now, do we want to keep striving to win? Definitely. Jo, je to něco, o čem byste měli přemýšlet. Chceme, nebo toužíme pořád po vítězství? Určitě ano. But I've seen some coaches do great coaching with teams that finish 50-50. Ale viděl jsem kauče, který odvedli velmi dobrou práci u týmů, který skončili vyrovnaný, počet vítězství, počet proher. Look at your own coaching. Podívejte se na vlastní kaučování. Protože některý z vašich týmů neskončili zrovna nejlíp, ale kaučovali jste dobře. Because injuries can happen, bad breaks can happen, all sorts of things you don't have control of. Protože může dojít ke spoustě věcí, které nemůžete ovládat. Jsou to třeba zranění hráčů, nějaké pauzy a podobně. Because one of the things I talked about last night, protože jedna z věcí, o kterých jsem mluvil včera večer, I think from a mental game perspective, the key question to evaluate your performance is, jedna z klíčových otázek, jak hodnotit svoje vystupování, svůj výkon je, did you give yourself the best chance for success? Jestli jste si dopřáli největší šanci na úspěch. That person may beat you, but you didn't beat yourself. Jo, ten druhý kauč vás může porazit, ale vy jste se neporazili sami. And when you lose, when you get a loss, a když prohrajete, it hurts. tak to bolí. But when you beat yourself, that's when at night you have a hard time sleeping. Ale když porazíte sami sebe, pak tu noc máte problémy s usínáním. When the opponent beats you because they were better that day, když vás porazí soupeř, protože ten den byl lepší, you can sleep that night. Pak tu noc potom můžete spát klidně. Think about that. Přemýšlejte o tomhle. Because we all can't win. Protože nemůžeme všichni vyhrávat. So some things to think about with coach. Takže to je pár bodů, o kterých byste měli přemýšlet, když kaučujete. Děkuji.